Hej, v životě jsem neviděl ani kousek toho rande bez očí, nebo možná třeba půl minuty někde na TikToku nebo takhle. Rande bez očí. Protože mě hodně lidí to doporučovalo i že to mám natočit na vedlejší kanál a takhle. Teen, rande bez očí. Teen? Jak moc teen? Jako 18? Jakože barely legal? A nebo jakože třeba 14? Vztah je voprus. Voprus. Popiš. Tak jdeme na to. Rande bez očí, schválně. Já jsem Nela a je mi 16. Dobře. Já si budu držet poznámky, když jim je teda 16. Chodím na střední školu podnikatelskou, hraju volejbal. Klasika, ekonomka. Fandím Spartě. Aha. Mondrik Sparta? Já jsem Tomás a... No, tady. Jaj. Jsem mi 15 let. Chodím ještě na základku. A, na základku? Jak na základku? Dělám... A co to máš přes rameno? Rugby a... Dělám rugby za Spartu a fandím taky Spartě. Hezky. Takže to je dobře. Jak moc je pro tebe důležitý styl oblíkání od jedničky do desítky? To oblíkání je pro mě... Já se nedostanu přesto, že budec chodit na základku, vole. Je důležité, já jsem jako docela dost, tak... More v 15 na základce a more on vypadá třeba na solidních 16. Že bych řekl třeba jako 9 a půl. Asi taky tak. Nevím kámo, mě styl oblíkání jako, víš co, asi není dobré chodit, vole, v pytli, vole, od brambor. Na druhou stranu, nejlepší oblečení je žádné oblečení, takže... Asi taky 9, možná 8. Co tě na ledech nejvíc rozčiluje? Když lžou a když zbytečně provokuje, když ví, že tomuto člověku vadí, několik mu řekne, jako stačí a on pořád pokračuje, tak to bych chyfla. Jsem přesně. Co tebe? No, když prostě mě kamarádi pořád jako něco chtějí pořád kupovat, že a pak se na mě vystavují, že vlastně by to pak přijde, že mě zneužívají kvůli penězům a... Kamo, tak borec zadal největší low-key flex na světě. Mně se zdá, že mě všichni využívají kvůli penězům, ty vole. Já prostě, vole, každý večer usínám, musím to spočítat, jestli mám všechny, vole. Jsem včera, ty vole, vytahl 50 000 z bankomatu, jenom mě to strašně štve. To jsou prostě problémy, vole, když máš moc peněz, buď ráda, že nemáš tolik peněz jako já, ty vole, protože žít s takovým množstvím peněz jako já, to je strašně těžké, ty. To je přesně ten low-key flex na to, že chceš ukázat, že máš prachy, vole. Prosím vás, já vám řeknu přesně opak. Pokud někdy chcete randit s holkou a takhle, dělejte, že nemáte žádné prachy. Prostě jste chudí, kámo. V podstatě nemáte prachy. Přežíváte ze dne na den, vole. Protože pak můžete vědět, že ta holka s váma není kvůli prachům. Chápeš? Dělej prostě, že nemáš prachy, kámo. Dobré, zaplatím oběd, ale tak 3 dny potom nebudu žrát kvůli tobě, ale kvůli tobě to udělám. To je o mnoho lepší, než tam dojít, vytazit do 100 litrů a no, tak jsem si vybral dneska na oběd, tak kam zajdem. Hrozné, vole. A budete vypadat kokot a jenom budete na sebe táhnout zlatokopky. Jo, tak. Je pro tebe důležitá sexuální historie partnera? Je vám 15 a 16. Rád bych zopakoval, že vám je 15 a 16. A kolik už je moc? Prosím vás, držte se. Upřímně, jak extra to neřeším. Je vám 15 a 16. Zase jako, když má větší body count, tak je asi trošku vyzkušenější a bude to asi trošku lepší. Když ta holka fakt jako nepíše v jednu chvíli třeba 10 klukům, tak to asi nějak neřeším. Jako asi mám stejný. Prosím, že řeknu body count, mě se to strašně zajímá, vole. Názor, že když má prostě víc zkušeností, tak je to určitě lepší, ale asi odsaď podsaď, když by tomu klukovi bylo 16 a spal by třeba více jak s 15 holkama. Co to je, kámo, za hlaďku? Že pokud máš 16, tak jako nad 15 už to je hrozné. More, když je, vole, někomu 20, tak 15 je hro. To máš jednoho za měsíc, to tam házíš, ale to tam sázíš, to tam sázíš. Kdyby řekla 1-2, no, abych pochopil, kdyby řekla třeba, že 3-2, 15, v 16. Tak borec jakože nemá chill, ty vole. Borec ho musí mít odřeného, ne? A tak to je asi trošku moc. Co si myslíš o přátelství s výhodama? Je vám 15 a 16, jaké přátelství s výhodama, ty vole, však si, kamo, borze na základce a přátelství s výhodama, ty ještě ani neví, co to je, ne, ty vole. A máš tím zkušenosti? Tak zkušenosti s tím mám, je to možná... Za tímhle úsměvem je smutek, reálně, to je ten coping mechanismus, že nevíš, co máš dělat, tak se směješ, vole. Dobrý ze začátku, ale pak vždycky jeden z chytne city, takže to pak špatně dopadne. 16. A když by si chtěl zůstat jako kamarád s tím dotyčným, tak to nikdy nebude fungovat. Jakoby já na vztahy skoro vůbec nejsem. Přijde mi to, že vždycky to skončí blbě a pak se vždycky pohádáme, takže přátelství s výhodama. To tak bývá, no, že se hádáš s někým. To je jakoby normální ve vztazích. No to je jako otázka, jak se hádáte, si je po sobě jenom řvete a jdete pryč, okej, okay, to je na piču. Diskutovat s tím druhým člověkem je jako naopak pro mě docela potřeba. Ne, že úplně přátelství s výhodama si řekneme, ale jsme kamarádi a máme spolu něco, tak.
takže tak to beru. No a vždycky pak ten jeden chytne city, tak co potom? No, tak je to pak blbý, když jeden z toho chytne city. No. Vztahy, věříš na lásku na celý život? Rozhodně ne. Já je mu 15, to chápu. Na mě láska na celý život fakt. Jako už čistě, jak řekl, vole, to s těma holkama, tak... Může být, protože pak jakoby s tím partnerem se pak začnete líst na nervy a prostě už ta láska počase jako vyplyne. Borec v 15 hodně zkušeností. Borec se to dozvěděl v 9. třídě na základce. Asi to bude halus. Záleží na těch lidech, ale tak znám třeba někoho, kdo si je spolu od střední školy, já jsem spolu doteď, takže... Ten typek ještě ani není na střední škole! Chápeš, no ten typek ještě ani tam nedošel, vole. Borec ještě nesplnil úroveň, vole, na střední školu. Asi záleží. Jaká je tvoje definice lásky? Asi když se ty oba dva navzájem respektujou, podporujou se, nepodvádějí tak. Se. Asi jako by to, co jsi řekla, to, že se nepodvádějí a spíš mi to přijde jako oprus někdy. Že celou přímě. Popiš svůj nejhorší sexuální zážitek. Do toho. Já už jsem jedno velké ucho. Ten mám jako jeden dost takový zajímavý, no. Tak povídej. Do toho. Spal jsem s jednou holkou a... Dobrý začátek. Prostě Borka pak měla nápad, jestli mi může něco strčit do zadku. A souhlasil jsi? Rozhodně ne, já jsem domů. Tak rychle co tam šlo. Tak to je tipný. Jaký máš ty jako takovýhle... zážitek. Doufala jsem, že se na to nezeptáš, ale asi ten nejhorší bylo, když se ten kluk nemohl trefit. No, tak tím bych asi to ukončil. Na kolikátém rande by podle tebe mělo proběhnout? Braško, jestli řekne nějaké číslo, že třeba na třetím, na druhém. Do toho. Tak to asi taky záleží na tom, jak dlouho se ty lidi znají. Jestli se znají prostě, že byli kamarádi a pak spolu začali třeba chodit jako na rande nebo tak. A jestli si to nějaký random člověk, tak určitě třeba nevím, to asi záleží, prostě jak to ten člověk cítí. To je moc politicky, řekni číslo. Ne, nevím, jak tam to odpovědět moc. A měli jste na první jméno? Ne. Jo. Pravda, úkol. Ukaž svoji historii vyhledávání na YouTube. Okej. Kamo, jestli tam bude... No, pojď mi. John Mariánek. A máme vysvětleno, máme vyřešeno. Máme jasno, vole, máme klasicky jasno, ty vole. Tak na to taky koukám. Doufám, že jste si od něho koupili to NFTčko a krypta, co propagoval. Byste teď byli na minus 90% asi. Byste projebali 90% peněz, ale hlavně ty vole, že to propagoval Honzíček. Meme sound. Sovětská hymna. Sayu. Jo, jsme uštěli s kamarádem ze strany. Andrew Tate. My máme vyřešeno, máme to tady vysvětleno a celé nám to tady začalo zapadat do sebe krásně. To je jako když je kluk s holkou, zapadne to do sebe, puclíčko tady se nám složilo. John Mariánek, Andrew Tate. Vyřešeno, vole, máme tady explanation. Dobře, no tak chápeme. Tong, ježiši Maria. Jake Paul. Braško, borec, den, hej, borec stupňuje, borec stupňuje, borec stupňuje. Beat, Roblox UH 10 hours. Mariánek, Andrew Tate, Jake Paul, Roblox. Jo no, tak ale tak. Čeho se na pohlaví, který tě přitahuje, všimneš jako první? Asi vlasy, úsměv a oblečení. No, co má na sobě. Ty? Asi jako taky vlasy, jak moc se maluje. To je asi všechno. Řekni tvůj nejlepší vtip. Víš, kdo vynalazl triatlon? Ne. Cigáni, nakoupil ještě pěšky a zpátky na kole. Ježiš. Dáš mi pusu? Stačí na tvář? Zajímavá. 10 z 10, ale kouří. Rozhodně 0. Já doufám, že rodiče tohle viděli u obou, kámo. Lukášku, dík za ty 4 měsíce. Nebo... Tak možná 2, ale fakt to je hrozně podivý. A elf bary? To je v pohodě. Takže mu vadí prostě smrát. Tak. Je 3 z 10, ale má dobrý auto. 5. Takže Borka mu přidala 2 pointy za to, že má dobré auto. Je 10 z 10, ale mluví sprostě. No, když to není nějak velký extrém, tak je to v pohodě asi 8. Je 10 z 10, ale nedělá žádný sport. 7. Je 3 z 10, ale má dobrý zadek. 8 z 10.
Je 10 z 10, ale pije s kámošema každý víkend. 8. Já jsem to docela zvykla, s tím kamarádem, takže... 15, 16. Zeptám se vás na otázku, jestli byste šli spolu na lezečka na hoďku, můžete si říct. Na hoďku? Teď. Nebo na hoňuku? Počkej, tak teď jako hodně záleží, jestli hoďka nebo honíka. Aj! To je ten Andrew Tate, kámo, Jake Paul a John Marianek. 100% a Roblox, kámo. Já ti říkám, Borka, tam já od té doby, co si přečetla to Andrew Tate, tak Borka prostě ví, že nechce, nemá o to zájem, vole. Nechce to. Můžete se udělat pásku, pokud se na sebe a prolínout. Je mi úplně jasné, že tohle musí být trapné akci, tohle musí být mega trapné. To je světlo. No. Asi to odpovídá tomu, takže dobrý. Jo, já jsem čekala, že budeš blondětej. A dobrý. Dejte říct, co se vám zhledově na tom druhém líbí, a třeba i nelíbí, ale líbí je lepší. Vlasy a oči. Asi oči a ten piercing a taky vlasy. A proč si dáš je? Já si vidím, že jsi mladší. Jo? Počkej. A proč si dáš je? Já si vidím, že jsi mladší. O rok. Jako, pokud bys... Z toho celého měla vybrat, co ti na něm vadí. Nechápu, že jsi vybrala ty vole, že mu je 15 a tobě 16. Jakoby rok, kámo. Já si nechápu, že ty jsi na střední a on jenom na základ, co ťu. Ale to je rok. Jakoby sorry, ale rok. Co je to rok? Pochopím, kdyby, nevím, borce bylo 25, borce 25, borcový 17, 18. To pochop, ale 15, 16, doslova jste úplně stejný, no to je jedno. Jo? A mluvím docela dost prostě. Ají. Je něco, co vás to v průběhu té konverzace na tom druhém zázilo? Nebo překvapilo? Že hraješ rugby, to je takový jako neobvyklý sport. A je to dobrý. Dobře. Asi nic. No, mě trošku zarazilo, že Borka řekla, že 15 je, vole, v 16 hodně. 15 je ve 20 hodně, jakoby. Kamo, fakt, ale kamo, 15 body count v 16? A Borka řekla, no, to už asi hodně. Hej, co děláte, kámo? Mě by, já bych na jeden den se chtěl převtělit do nějakého 15-letého typka a prostě vnímat, jaký jsou lidi dneska, protože mě bylo 15, kamo, před 6 lety, to není dávno, vole. To v podstatě teď to bylo. Jo, možná to, že ti nevadí, když kluk pije každý víkend s kamarádem. Jo, no já si... Mě trošku překvapilo. No já mám jako... Už docela s tím zkušenosti, takže... No. Už asi nějak. Asi už nějak. Jak to je prostě ty lidi, se rozhodnou, že ne? No, jako, jak mě to extra překvapilo. Po těch vtipech, co jsem tam říkal, jaký dost... Trapstar, no jasně, Trapstar, vole, Trapstar! To jako blbých vtipech, no, no. Jakých blbých vtipech, šest? To extra nevadí. Proč ti dala žena? No asi kvůli tomu, že byl mladší, nebo já nevím, no. A ta konverzace? Tam nebo je to nějaký důvod? Trošku, jako já chápu, že byl jako nervózní, ale to jako vyjadřování a to, a já si myslím, že kdybychom si jako někde sedli a to, tak, že by... Mně to vyjádřování přišlo, že jsou absolutně na stejné úrovni, když se bavíme o vyjádřování, o tom, jak mluvili. Bych jako mluvila jenom já. Jako přišlo mi, že nějak jako extra nemluvila ta holka, že vlastně řekla to, co to ani jako neřekla nic extra k tomu, jako vždycky. A jaký jsi měla dojmy, když jsi poprvé viděla? Mě jako mě hrozně zaujaly ty oči, ty má fakt hezky. A jako neřekla bych, že mu je 15 teda, podle toho je teda. Ale stejně ne, protože mu je 15. No, čekal jsem něco úplně jiného. Myslím. Co jsi čekal? Že bude jako bruneta, nevím, že jako, že hrozně mi hrozně zněla jako bruneta, to zní jako hrozně hrubě, ale... Jak mu se ti líbí vzhledově a charakter? Kamo, tak teď to přijde, roast, kamo, já to cítím, že borec teď má pivku na ní. A ty jde 1-10? Vzhledově byla tak 6,5 nebo možná 7 a charakterově mi přišel co v pohodě, třeba 8. 7,5. Vzhledově asi 8. Já si myslím, že by byl jako jiný venku, kdybychom se poznali jinde než tady. Ale jako byl vhodný, tak charakter je asi jako 9, 10. Počkej, takže ona mu dala ne kvůli tomu, jak se vyjadřoval a jak mluvil, ale teď mu dá 9, 10. Tak asi jo, kam, asi jo. Šel jsi na lehne, i když jsi viděl? Asi nějaký krátký, ale jo, asi jo, asi bych šel. Jako nějak moc jsem ji tady nepoznal, takže možná jí poznat líp trošku, takže asi ano. Kdyby mi neřekl, že mu je 15, tak jo. Hej, to teda nechápu moc, kámo. Logika holek, no tohle úplně logika holek. Je 16, borcově 15.
a dělá, jak kdyby borcovi bylo 10. 16 a 15 fakt není rozdíl. Jako řeknu to takhle. Ten kluk bude úplně stejný v 16, jako je v 15. Úplně stejný. Za ten rok fakt nevyspě. Jestli něco, tak bude ještě horší, vole, protože se dostane na střední a bude z něho větší k***o. Ale my kluci máme takové, že nevyspíváme jakože postupně, ale prostě skokovitě. Že většina lidí kolem mě, většina kluků, tak byla stejná vole ve 13 jako v 15. A prostě potom ti hitne 18, trošku se změníš. Pak vole třeba 25, zase se změníš, vole. Takže jakoby furt nechápu, vole, on je mladší o rok. Kdyby mu bylo 16, chová se stejně, dost možná vypadá stejně, no i když puberta, tak možná vypadá trošku jinak, ale chová se úplně stejně. Že mě to mrzí a že jsem to jako nemyslela špatně a že je hodnej. Měli jste pravdu, že tohle je hodně dobrý content na vedlejší kanál a to je důvod, proč tohle to vidíte na vedlejším kanále, takže zdravím YouTube, můžete koupit hadry na www.hater.vtf, je tam tahle limitovaná mikina a limitované trička do 1.10. A na každé mikině a tričku je speciální QR kód, který když si načtete, tak se vám odemkne speciální video, které by některé mohlo zajímá, některé ne. To video jinde neuvidíte než přes ten QR kód, takže děkuji, mějte se krásně a ahoj.